Prostorová geometrie, cvičení 1, přečteme si zadání. Doplňte do tabulky počet kostek v označených řadách. Tabulka je zde, stavba je tady a řady jsou takto označeny šipkami a popsány velkými tiskacími písmeny a tady je nápověda, kam kterou řadu mám zapisovat. Jdeme na to podle abecedy. Řada A. Jedu podle šipky, Tady vidím v té řadě pouze tuto kostku. Zapisuji do políčka A, jedničku. Řada B, to je ta za ní, v tom horním patře. Jedna kostka, druhá kostka, dvě. Řada C, to je to spodní patro. Tady vidím jasně, že jsou dvě. No a co to D? Tady toho moc nevidím. Tady vidím jednu kostku. A tady vzadu průhledné to není. Ale pozor, tady letá, ten horní patře tady nelétá. Ta tam není přilepená, ta musí na něčem stát, takže tam dole musí být ještě jedna. Takže píší dvě. Stavba B. No, ale tady v té tabulce, v tom plánku, už není napsáno, kam co máme psát, takže jako tady v předešlém. Pěkně. A, B, jako kdyby se ten plánek pootočil a obtiskl na tu stavbu. A, B, C, D. Tak, řada A. Úplně prázdná. Nula. Řada B. Jedna kostka. Jdeme dolů. Spodní řada C, která je k nám blíž. 1, 2, dvě kostky. No a to D, to bývá obtížné. Tady. Řada D. Tady je jasně kostka. A pozor, tady vzadu, tam vzadu je vidět také ještě jedna, takže dvě. Tak, pro jistotu se podíváme na řešení. Výborně, máme to dobře. No a co vy můžete? Vy můžete vypracovat tohle cvičení, potom si můžete takovouhle stavbu postavit podle tohohle toho plánku, podle té tabulky, anebo sami si postavit jinou jednoduchou stavbu a nechat někoho k tomu takový plánek vypracovat. Kolik je v té řadě vždycky kostek. Zkuste to, může to být docela zajímavé.